No, tady to jde a v té hře to nejde, jo. To mi poser teda. Kde seš, ty srabe? Okej. Hrajem. Mami, ty jsi koupila prouky. Ty jsi koupila prouky. Ne. A co to je? Tohle já jsem nekoupil. Tak když tady není, tak ho zkusím zabít. To se mi možná mohlo podařit. Ty vole! Trénuju! Ano, ale stejně se do tebe musím trefit, jo? Juhu! Proč nemáme arénu? No, já jsem to zapomněl odkliknout. Vašku, teď bude večeře. Já nemůžu hodnej. Hele, a když, počkej, a když udělám zkus jako zepředu, tak to neplatí. Ty vole, tohle je debilní mapa. Nelep se! Pomoc! Kde jsem se zasek? Ty vole, prostě nemůžu zabít. Ještě vyhrála, takže si nemůžu. No počkej, je to furt trénink. Aréně to bude. Počkej, já ti tady ten skákací hrad propíchnu. Počkej, co mám dělat, když hořím? Když jsem byl ve vodě, hořel jsem stejně. Tak počkej, snajperkou. Tu máš vedle. Tu máš vedle. Tu máš vedle. Když už jsi tady u mě, tak bych se... Ej, počkej! Hořím. Ty vole, ty proč mě odstrkuješ furt? Ty jsi blbec. No, trapáku. Mám taky plamenomet. Nemám. Máš. Ti dám. Noha je s tím plamenometem. Že ani jsem nemusel být ve skluzu, ale... Tak já to nechápu. Hele, prostě jdu a nazdar. A bazar. A nazdar. Můžeš mi říct, kde seš do háje? Kdo? Mě taky dneska furt někdo otravuje. To máš! Počkej, nehejbej se, já tě chci trefit do hlavy. Ale tady to je normální věc. Vlastně vesměs jo, ale ty vole, jdi s tím plamenometem někam.